Takže dobrý den, dámy a pánové, milí studenti. Gratuluji vám, že i přes Cermat z matky v letošním roce jsme zde v tak velkém počtu. Zvláštní gratulace patří studentům nástavby a samozřejmě studentce dálkového studia, kteří měli všichni ty podmínky studijní poněkud stížené, už jen proto, že vy všichni ostatní jste na studijní penzum měli 4 roky studia a oni to zvládli ve zkrácené době, v případě nástavby po 2 letech. Takže jste dobří, gratuluji vám ještě jednou všem. A poprosím prvního z vás, pana Davida Štěpána, abyste přišel na zvedání. Thank you.